Takže čau lidi, já jsem Dakast a dneska tady budeme hrát Hypixel Bed Wars společně s Majerofem. Čau. A doufám, že se vám video bude líbit. Dejte odběr, like a můžeme se do toho rovnou pustit. Tak a jsme ve hře. No, už jsme teda ve hře, no. Jak jsi to bestav postel? Já už mám bloky nakoupený vlnu, takže musíš ty. Ok. To dělám. Jdou z boku. Asi. Ne, tak nejdou, dobrý, nejdou. Ale oni jdou přímo na byt, takže měli bychom mít klid, Ok. Aha. Já bych na ně šel. Ale už je z boku, jde z boku. Oni mají úplně nubácky obestavenou postel, abych na něj šel. Ví o tobě, fireball. Aha. A tam to vojdu. Jak se mu tam povedlo? Kaput. Dobře. Sundej jim postel, to dáš jak nic. Dal jsi je? Jo. Já na ně jdu, jo. Ne, já jsem omlem držel meč místo bloků. Ona nás 100%, no jasně, že na nás jde. To vadí, on je celkem špatný. Jo, on je hrozně špatný. Já jsem mu dal jeden hit a spadnul do vojdu. Jo, na 2 chodil. A ten má diamantový meč. Meč nebo armor? Meč. Aha. Nevadí, já ho dám. Asi. Ne, tak ne. Na 3 hity mě dal. Mě taky. Já bych to střelil s fireballem. Já ho sestřelím fireballem. Tak počkej, já ho přilákám na cestu a ty ho sestřelíš. Sestřel i mě klidně. On je na středu. Jo, tak já tam jdu taky. Nebo ne, já počkám tady u nás. Já tady to. Tam vedle tady těch grejovců jsou diamanty a teď se na ně staví červení, takže možná no, půjdu. červený už jsou mrtví teďka. Ale žije pořád ještě jeden na tom. No, teď už nemají postel, no. Tak nic, no. Ten je dobrý, ten šedivý. Má 3 hápka. A on mi zablokuje cestu. A staví se nikam. Tam se staví. Já nevím, on mi zdrhá prostě. 1 hápko má. Je mrtvej. Hezky pěkně. 7 emeraldů měl. Hezky. Já si koupím armor. Jo, kup si armor, ale meč si nekupuj, bytovou to šetřím. Aby jsme potom, když tak měli oba já si ho kupovat nebudu, protože akorát chcípnu a přijdu o něj hned. Stačí, že někdo bude mít knockback stick a je po mně. Tak, jsme na diamantech, dal jsem tady cestu. Jinak mám nový resource pack, odkaz bude v popisku. Pokud se vám líbí, tak si můžete stáhnout. Na to, že knockback stick je tak drahej, tak mi trošku přijde nefér, že jakože ti hned smydne. Iron armor, meč. Nechápu, jak mohu získat teda 7 diamantů, teda emeraldů, ale OK. Našetříš mi taky na diamantový armor. Dobrý, rovně stačí. Ten červený si tady dělám nějak moc cest. Když se podíváš, od jeho bejsky vede k modrým. On je na středu tady. Jdeme je pušnout. Počkej, já ho zkusím a ty hlídej. Já jdu po nich. A červený už je mrtvý, oni jsou mrtví. Jen poslední tady je. To bylo jo? Jo. Oni u sebe 300 ironů. A tady je yellow. Aha, tak ten je špatný jak něco. Mi nedá ani hit, no. On tady něco farmy, ale já jsem prostě přišel, dal jsem ho. Jdeme na
žlutý, ty jsou hrozně špatný. Nebo Jo, já aspoň na ten ní jeden. jdu. Aspoň ten jeden je hrozně Ne, ale on špatný. byl poslední. Ještě jeden žije. Jo. Ale koukni, já mám v Ender chestce 46 goldů. Já 2 emeraldy. 46 goldů tam je, hej. Já jsem teďka u greenovců. Já budu Tady, mít tady, tady tady. No dobrý, kupujeme diamondový věci. Dobrý, ty jsi mrtvej. Já jsem od zelených. Já se vezmu všechny ty moje všechny moje tyhle věci, Mám aby jsem diamond teda armor koupil mám. Já si koupím invisku, abych když tak mohl utéct. Já mám 6 fireballů. A jump boost. Já jsem umělem na sebe jeden hodil, no to je jedno. Tak tohle už můžu dát pryč. Tak co si teďka koupím za ty goldy? 9 fireballů mám. Koupím si luk, určitě. Nějaký šípy. No, potom si koupím pár TNTček. Já jdu na ty bílý půdu, zkusím je tady nějak obejít. Jsou golden dobrý apple. nebo ne, nevíš, nefejtě se s nimi. Co? Kdo? Ty bílý, on je doma jeden. Oni tam mají takový opevněný menší. Já si koupím bridge egg. Počkej. To Já jsem to hrozně udělám jdu. tak, že si vezmu invisku a úplně jim tam nasázím prostě to TNTčka, mám jich 6. Já mám ten bridge egg. To dělá co? To dělá jakože most. Jo, to udělá most. A tady je white u mě. Dobrý? White je mrtvej. Oni nemají postel. Mají, právě že na ně jdu teď. A kde jsi? Já jsem teďka u... Já jsem tady u Aqua, teď jdu na ně, mám invisku. Jdeš si kupovat Ne, vlastně ne, no. Teďka tak já koupím upgrades. Yes, mrtvej. Koupil jsem lepší armor. Už je jenom poslední, tohle bychom měli dát. A postel je mrtvá. Jo, já jsem ji zničil. Aha, tak ten... Já vím kde, on je... Já vím tady, jo, on je tady. Kde? U Aqua. U Aqua. To je kde? To je úplně na druhé straně mapy, úplně. On má invisku. Dáš ho? Dal jsi ho? Já jsem ho hitnul TNTčkem. Yes, dal jsem ho. Výborně, GG. Výborně. Oh. No, tak tohle byla dobrá hra. No. Já doufám, že se vám video líbilo. Dejte like, odběr, případně nějaký ten komentář a čau.